Tradiční závody v běhu na lyžích s názvem Okolo Mariánsko-Lázeňských pramenů proběhly o víkendu 27. a 28. ledna. Jednalo se již o 38. ročník. Takže včera jsme pořádali závod ve skateu a dneska se pořádá v klasické technice a běhá se tady samozřejmě podle kategorií, to znamená, že děti běží, ty nejmenší děti běží malinké okruhy 1,3, 2 km až 5 km. Dospělí poběží 30 km, to znamená 4 kolečka po cirka 7,5 km. Zajímalo nás, kudy byla trať vedena. Ty kola trošku jsme museli improvizovat, protože jak vidíte, sníh docela významně ubývá. Drží se tady, kde ta rolba ho projela ten okruh vícekrát, to znamená, že ten sníh se více jakoby utáhnul, je kompaktnější. Na té druhé straně pod Homolkou, tam je to malinko, trošku chvilkama horší. Shrnu to, běží se tady okolo golfu a potom se překročí prameny Teplé a tam se běží taková jakási smyčka, kterou jsme trošku improvizovaně vytvořili. Trať si myslím, že je připravena za těch podmínek výborně, že to ani líp nejde. A samozřejmě je to mokrý, těžký. Uvidíme, no. Já myslím, že člověk se nevybere v tomhle počasí. Takže trať byla dobře upravená, ale místama byl led, protože je málo sněhu. Jsem rád, že jsem vyhrál a jelo se dobře. S průběhem sobotního závodu byli pořadatelé nad očekávání spokojeni. Málo kdo čekal celkem příznivé podmínky, které tady nahoře máme, protože ten rozdíl mezi spodkem, kde je kolem těch 500-550 metrů a tady kolem těch 700 metrů je docela významný. Ta trať na tom skateu byla docela dobře utažená, takže nikomu se nic nestalo, všichni byli spokojení. Můžeme říct i překvapení, a včerejší závod vyhrál Láďa Fabišovský, vynikající cyklista, dříve i reprezentant, ale stejně tak dobrý běžkař. Včera jsem byl čtvrtý, když jsme teda jeli ve skupince ve třech, první odjel, pak jsme jeli tří ve skupince a asi 2 kilometry před cílem mě utrhli asi o 30-40 metrů a takhle už jsme dojeli do cíle. Takže čtvrtý, jalo se mi dobře až na poslední 2 kilometry. Zeptali jsme se, kdo je podle pořadatelů největším favoritem nedělního závodu. No, pravděpodobně to bude Láďa Provod, který i v tom celostátním měřítku je na velmi dobrém, místě a podle toho, co mě dneska říkal, tak se tady připravuje u nás na Vasův běh, který bude tuším v březnu. Takže Mariánské Lázně slouží jako tréninkový tábor pro tak významný největší běh na světě. Na Vasův běh se v Mariánských Lázních připravoval také Richard Šimurda. Tady jsem po třetí rok po sobě, jak v sobotu, tak neděli, a dneska jsme tady, jednak aby jsme se závodili a jednak to budeme jako přípravu na Vasův běh, na který se chystáme začátkem března. Vítězem nedělního závodu se stal favorit Ladislav Provod. Na místě druhém byl právě Richard Šimurda a bronzovou medaili si odnesl Jan Beránek.